Radní města Plzně budou v pondělí rozhodovat o tom, jestli prodlouží pronájem pozemků v Liticích, a to firmě, která chce na nich postavit obří montážní haly. Ta je má v pronájmu už delší dobu a podmínkou je, že musí do konce září získat povolení ke stavbě. Když ne, má město právo od smlouvy odstoupit. Dosud neproběhlo ani stavební řízení a firma termín nestihne. Požádala proto o jeho prodloužení do března roku 2022. Se svým záměrem stavby ale narazila na tvrdý odpor obyvatel Litic, kteří mají obavy o narušení životního prostředí. Vadí jim také příliv agenturních pracovníků. Venkovní výběh pro lvy v plzeňské zoo se po 18 letech dočká modernizace. Píše o tom portál Plzeň.cz. Když se v roce 2002 otevíral, jednalo se o první výběh v Evropě, který nebyl obehnán mříží nebo plexisklem. Lvy od návštěvníků dělí vodní příkop a elektrický ohradník. Po opravě bude příkop široký 9 metrů a přibudou další prvky, které zabrání šelmám opustit výběh, včetně nových ohradníků. Omezení pro auta i autobusy přinese od pondělí částečná uzavírka křižovatky ulic Kaplířová a Klatovská. Pokračuje další etapa stavby, která navazuje na vybudování tramvajové trati na Borská pole. Křižovatka pak bude přehlednější a bezpečnější. V této etapě budeme v uvozovkách nakolmovat ulici Kaplířová do stávající křižovatky tak, aby opravdu ta křižovatka dostala tvar kříže a tak, aby byla přehledná a aby bylo jasno, kdo má jaký odbočovací pruh, kde se má auto zařadit a tak dále. Celá křižovatka bude navíc řízena semafory. Stavaři nejdřív vybourají povrchy silnice na Klatovské třídě. Následovat potom budou výstavba inženýrských sítí, kanalizace, voda, plyn, veřejné osvětlení a tak dále. A postupně s jednotlivými vrstvami nové komunikace se bude budovat veřejné osvětlení a samozřejmě kabeláž pro tu světelnou křižovatku. Při úpravě křižovatky zmizí také původní koleje, které vedou k bývalé točně u Borského parku. Na točně samotné ale zůstanou, budou součástí odpočinkové zóny. Tramvajová zastávka se posune na Klatovské třídě výše. Následně bude i v ulici u Borského parku a v pokračování k Klatovské za ulicí s Kaplířkou zastávky pro autobus. Stavba znamená také omezení, které se dotkne aut i autobusů. Dojde k omezení autobusových linek směřujících do terminálu Bory. Autobusové linky budou odkloněny po objízdné trase ulicemi politických vězňů, Dvořákova, Klatovská třída a dále již budou pokračovat po standardních trasách. Součástí stavby bude také vybudování parkoviště v Kaplířově ulici. Tam také na nové točně vznikne zázemí pro řidiče i pasažéry. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Na malou scénu nového divadla v Plzni vtrhne punkrockový muzikál American Idiot od kapely Green Day. Jeho vůbec první evropská premiéra se odehraje v sobotu 15. února. Show American Idiot měla v roce 2009 premiéru v Kalifornii a o pár měsíců později na Broadwayi. Tam získala prestižní cenu Tony a Grammy za nejlepší muzikálové album roku.